Nejmenší žijící krokodýl na světě, krokodýl čelnatý, své jméno získal podle nápadně vystouplého čela. Herpetolog Václav Gvoždík ale při pozorování několika krokodýlů narazil i na jedince s nápadnými rozdíly ve tvaru hlavy. Tušil, že by se mohlo jednat o nový druh. Proto se letos díky nadačnímu fondu Neuron znovu vydal do pralesních oblastí Konga, aby přinesl data, která by existenci tohoto krokodýla potvrdila. A nové vzorky jeho hypotézu prokázaly. V Kongu skutečně žije doposud neuznávaný druh, který Václav Gvoždík pojmenoval krokodýl konžský.